Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dnešního videa a s makléřem Jaromírem Stradem si popovídáme o aktuálním dění na trzích a podíváme se také na nějaké ty investiční tipy. Ahoj, Jardo. Ahoj. Pojďme začít tím aktuálním děním na trzích, a to zejména v USA. Pojďme se podívat, jak se ve Spojených státech v předešlých měsících obchodovalo na trzích. Viděli jsme tam poměrně výrazný růst od startu roku, nebo od prosince až po půlku února jsme viděli takřka 20% růst na technologiích. Za tímto růstem stála data k inflaci, která výrazně poklesla za prosinec na 6,5%. A takhle zvesela jsme pokračovali až do půlky února, kdy přišel report inflace k měsíci lednu. Inflace byla opět nižší, nicméně zpomalení bylo znatelné, pouze 6,4% inflace, a v ten okamžik se začal promítat faktor centrální banky, která to očekávání měla nastavená na úrovni 5% sazeb úrokových základních, tak ho posunula až někde na úroveň 5,5, a tohle se samozřejmě nezdá úplně investorům. Mm-hmm. Tedy to je to, co stojí za současným propadem. Je to tak, že investoři reagují citlivě na úrokové sazby právě kvůli tomu, že u těch technologických akcí jsou ty zisky vzdálnější budoucnosti než u třeba hodnotových? Je tomu tak. Investoři přemýšlí, kam se svými financemi. Raději půjdou do bezpečnějšího přístavu, ať už je to ve formě amerického dolaru, od kterého se dá asi očekávat do budoucna opět posílení a návrat na vyšší úrovně. Neříkám, že 25 korun za dolar, ale na vyšší úrovně. No a investoři, pokud chcou zůstat na kapitálovém trhu, tak je to návrat k hodnotovým akcím, které hrály prim v loňském roce. Je to tedy tak, že by si zatím doporučoval vsadit investorům spíše na ty technologie, které vyklesaly, než na hodnotové akcie? V současné době je to asi trochu naopak. Je možné, že ten pokles ještě bude chvíli pokračovat. Dno jsme pravděpodobně v loňském roce již viděli, ale předvídat a předpovídat je velmi těžké, a proto bych raději tady v té nejisté době sázel na ty hodnotové akcie. Průmyslový index je k tomu asi ideální. Máš nějaký konkrétní tip, který nyní doporučuješ investorům? A jedna je to těžké něco doporučovat, ale když už, tak se snažím jít tou cestou těch osvědčených titulů, které se v minulosti vyplatily. Vybíral jsem v technologických akcích a nakonec jsem stejně zabrousil zpátky k Disney. Proč Disney? Aktuálně, když se na to podívám z technických úrovní, tak jsou pod veškerými klouzáky. Dnes otevřeme pod 100denním klouzavým průměrem, někde na úrovni 98-20, a z technické analýzy, jak jsou RSI, to naznačuje, že by mohly být i přeprodané tyto akcie. A z pohledu fundamentu, tak v polovině na startu měsíce února reportoval Disney výsledky. Ty výsledky byly poměrně slušné, ne úplně skvělé, ale slušné. Čistý zisk na akci byl vyšší o 33%, než byl konsenzus trhu, s tím, že to se vše odehrálo při tržbách 23,5 miliardy amerického dolaru, což je solidní číslo. Trochu problém tam byl s streamovací platformou Disney+, která je jedna ze tří stěžejních forem podnikání, nebo forem, která je jedna ze tří stěžejních částí biznisu podnikání Disney, kromě zábavních parků, filmových studií, tak i Disney+. Disney+ ztratil u zhruba 2,5 milionů uživatelů, což je opačně než 162 milionů uživatelů globálně. Jsou na tom hůře jak Netflix. Ale proč jsem vybral Disney, tak je to právě kvůli té diverzifikaci portfolia jejich biznisu. Vrátil se jim bývalý manažer,
CEO je staronový. Tam jde vidět patrně zlepšení možná v uvažování, nevím, jak to slušněji nazvat. A zodpovědnější chování díky tomu. A teď snižují náklady, plánují je snížit zhruba o 5,5 miliardy amerického dolaru, dosáhnout tím i třeba propouštění zaměstnanců, 7 tisíc zaměstnanců, což tvoří zhruba 3%, 2 až 3% všech zaměstnanců. A pojďme se pět ještě do Evropy. Je tam něco, co sleduješ aktuálně v Evropě? Asi možná neslyšet, že jsem zaměřený na ty technologie. A v Evropě mám vyhlídlého jednoznačného favorita, a to je ASML. Je to společnost spolovodičového sektoru, vyrábí zařízení pro výrobce čipů. Zase zabrousím do té techniky. Tady bych možná ještě chvíli počkal, jak z pohledu se dívám na RSI indikátor a nebo klouzavé průměry. Myslím si, že někde kolem úrovně 520 až sem se můžeme dostat a pak bych uvažoval o tom nákupu. Zatím čekáš na příznivější valuace? No ano. Dobře, dobře. Tak moc krát děkuji za komentáře. Rádo se stalo. A vám, diváci, děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne. Naschledanou. Pěkný den, naschledanou.